Pohádka o tom, jak se Katka ženskou stala a co by ještě stihnout měla. V jednom malém království se narodila dívenka. Měla svůj cíl a svoji fantazii. A tak to vše šlo pár měsíců dál. Začínala ovšem vnímat jiný svět. Začínala slyšet i hádky, nářk a pláč. Do malého království se roznesla zpráva. Přijede král hostitel, král heroin. A s ním veliký černý mrak. Když jsem potkala večer kamaráda, který mi řekl, že si píchl pervetin, tak jsem to po něm chtěla. Žičko. Chtěla jsem se lišit jako od těch lidí, a takže nebavilo mě to být jako stereotypní. Vlastně mi denně s každou dávkou, kterou si dávám, tak riskuju smrt. Chceme z toho ven. Moc. A ještě to nepřišlo, my jsme z toho šli ven. Je to tak, to nejvíš. Nepřišlo úplně ten pravý impuls. No asi. To by šlo zjistit, teďka co to bude. A je ti jasný, že poprvé za tu dobu, co fetuješ, už nejde jenom o tebe? No právě, no. Katko, co se děje teďka?